Nejdu, jo? No, to nesype druhý, no. Jsem toho, vole, dobře. Jsem toho dobře, nic mě neví. Tady je plyn, ne? Ne, tam na té páčce máš takovou tu čudlík. Napravo na té páčce máš čudlík. Na pravou ruku, nevíš, že máš pravou ruku. Ty jsi kokot. Napravo páka. Choď všichni za toho čuráka, kokot. Napravo, debile. Tam máš čudlík. Dopředu je rovně. Adame, volá tě Bohuš. No jeď. Je dopředu, musíš to ten čudlík dát dopředu, ty. Pojď tu. Tady máš čudlík, tady dopředu. Musím držet, jo? Držet, no. Když ho dáš zpátky, tak nosi to. Jo, tak jdeš. Pomalu, no. Přidávej a jest. No, dobrý. Jdete